A já jsem Maki a vítám se zase u dalšího dobrodružství jako s Vendou. Čus. A jsme krásně na zemi. No. Jo. No co, chtěla jsem to zaspívat, jo. Jinak, minule jsme se vlastně vrátili u Vendy z vesmíru, nebo jakoby z měsíce a Venda si tady takhle hezky pohrál a připravil si nové věci na náš další, na naší další zemi. Ano. Se podíváme. Ano, na Mars. Ano, přesně tak. A Venda, co si všechno můžu vzít sebou? No, jako, já jsem tady, jak si můžeš, jsme připravili tu, jako byla ten měsíční bukina, měsíční, ano, ale co si budeme, můžeme s tím jezdit i na Marsu, takže máme konečně buginy, ve kterých budeme moci jezdit. Dobře, a můžu to rozbít? No, jako, budeme to brát sebou tak či tak, jo, takže jestli chceš, už můžeš. Dobře. Jo. Všechno si mám vzít. Jak jsi to udělala? Jo, fakt jenom, aha. Jo, vem všechno, prosím tě, ano. Protože právě tyhle ty věci, tak na tom se to právě nabíjí, nebo jako dává se do toho to palivo. Dobře. Zároveň beru i tady ty fuel loadery, a můžeme to ještě taky nabít a to budeme se potom jako řešit potom dál. Dobře. No, nicméně tady máme potom teda lepší zase rakety. Taková větší mi přijde. No a hlavně má tady ty přídavný trysky, když si všimneš. Jo, jasný. Jo, takže to je ta tier 2, díky ní se můžeme teda dostat na Mars. Mm-hmm. A to je vlastně i ta, co jsme vlastně si získali na ní ten schematik od těch bosů. Jo. Tam na tom měsíci, že jo. Ano, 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 vím. Nicméně bereme si sebou zase další teda sklo. Další jo, zase... Jo, ty máš sklo? Jo, já mám. Jo, dobrý, fuj. A další solární panely, mám 4 u sebe. Já myslím, že mám jeden, jo, já mám jeden, mám kabely. Tady máš oxygen, ještě to bude, jak to zazdává ten kyslík. Jo, myslím, že... Jo, to je jediná, která mi chybí, no. No, a to já tak nějak asi všechno si předpokládám, jakoby bereme si skoro vlastně stejné věci na Mars, jako co jsme brali na měsíc, nevím, jestli v tom nějaký bude rozdíl, podle mě ne. Já jsem třeba takhle, abych se přiznal, já jsem na Marsu nebyl nikdy, takže to bude no, pro mě... No tak to bude premiéra. Právě. Jdem na to? 3, 2, 1, teď. Už tak teďka uvidíme, která bude rychlejší, která bude první. Právě. A který to zmáčklo dřív, doufám, že já. Cože na stejno? Nevím. Uvidíme. 10 sekund a už to jede. Jo, zase to opět opouštíme, tu naši krásnou zemi. Jo. Nebo ten náš, nevím, co to je, statek. Nebo jak bych to pojmenovala. Ty seš rychlejší zmetku. Jo. No a taky teda po tomhletom Marsu, co jsem se na to koukal, tak prej budeme moci přistát na nějakých asteroidech. A potom na Venuši, pokud se teď nemýlím. Mám takový dojem, že další no, jako je... No to je jedno, ještě je, tam nejsme. Jo, Venuše. Ještě tam nejsme. To je trojka, no. Dobře, no. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak chvilku musím prostě počkat, než to vylítne. Počkej, takže kam, že jedem? Takže klikni na Mars. Mars. Mars a launch. Že počkej, tam u toho Marsu. Dokonce tam máš i 2 měsíce. Phobos a Deimos. Vidíš je? Ne. Však když klikneš na Mars, tak by se ti to mělo. Já už to vidím. Já nevěděla, kde to hledat. Bože. No, jo, tady. Tak tam máš Phobose a Deimose. Na Češ, na oba dva ty můžeš jít, protože potřebuješ na tu tier 2 raketu. Což značí, že... Jdeme nejdřív na Mars. Jdeme nejdřív na Mars, ano. Ale potom můžeme jít ještě na tyhle ty 2 měsíce, takže nemusíme rovnou domů. No jasný, ale to asi nestíhneme v tomhle díle. V dnešním díle určitě ne, ale jakože v příštích launch. Dalších dílech. Launch. Jdeme na to. On se samozřejmě nejdřív musí vygenerovat. No jasný, doufám, že mi to nespadne. No. Budem v to doufat, ale vypadá já to... Já už padám. No já furt nejde. Ježiš, máme novou úplně takovou... Ticho, já tam ještě nejsem. Pardon. Minecraft neodpovídá. Chvilku třeba se to načte. Jo, dobrý. Už dobrý, Maki? Jo. Maki teďko pětko neodpovídalo, jo, ale... Jo, mě to neodpovídalo. Maki, tak to je hustý. Proskáču. Proč jsem nějaký kouly? No to je koule, aby se to... A kde seš ty? Já jsem tady vzadu. Nebo já jsem kousek od tebe. Problémy, ale teda trošičku to, že mám teda vylíst? Máme... Zrovna máme noc, no shiftem. Jo, už to mám. Ne, oni mi to rozbili, já, Maki. Teda Vendo. Maki. Vidíte lidi, Maki mluví s Maki. Jo, tak já běžím k tobě, Vendo. Vzal jsi si z toho tu raketu? Ne.
No, oni mi to rozbili, takže ji mám u sebe. No doufej, tak jo. No zrovna teda momentálně máme noc. Hele, raketu mám, ale nemám ty, ty věci pod ní nemám. Tak zkus to tam ještě proskočit někde. Ono je problém, že teda zrovna je noc, jo. Takže jako... Dobrý, jsou tady. Baráda, vem je. Dobrý. Mak je pod za mnou. Teď máme mírnej kopeček, takže toho můžeme využít, že bychom si tam třeba... Jdu správným směrem, nebo ne? Co? Jdu správným směrem, já tě to když nevidím. Ne, když půjdu na druhou stranu. Jaha. Díky, já jsem tady. Ale já tě nevidím, chápeš? Jak to? Ty jsi úplně stejně bílej jako oni. Aha, zvláštní. Nicméně mi to tady teďkom teda začíná psát, že Invalid Thermal Protection, což teda nevím. Jako... Že jako, já nevím, že budeme mrznout, nebo možná, že kvůli tomu, že je noc. Asi, možná. Tak mám dát den? Možná jo. Ok, tak dáme den. Ať to máme takový jednodušší time, set 0. Máme den krásný na Marsu. Aspoň všichni pochcípají. No, právě mě taky jde o to, že máme zrovna noc a zrovna jsme jako přistáli, tak nemůžeme se nějaký někoho ochraňovat a takhle. Takže jsem dal právě den, je to jako lepší, jednodušší. Boom. Tak jo, Maky, vyber někdo nějaký teda místo, kde bychom teda si mohli udělat nějakou základnu. Dobře, tak to uděláme zase někde tady nahoře. Dobře. Ale tady už máme rovnou meteorit, nebo co to je? Jo, to vypadá jako meteorit. Ukáž. Red sli... Ne, počkej, to je vajíčko. Jo, to jsou ty, to budeš mít malý, ne hlimiště, slimáka. Fuj. A to je jako kámoš? No jasný. Jak to? Jako, můžeš nějak ochočit? No já už nevím, jak se ochočit. On je můj? No, já mu dám můj. Jméno, Maky. Ježimara furt sama Maky. Jo. Tak. Hledám místo, kam bychom se mohli... Hele, proč chodím jako kriplu pomalu? On by měl chodit za mnou. Hele, taky nevím. Taky já to teda mám úplně to samý. Dostali jsme Slowness 3. Nevím proč. A jo. Jestli to teda je teda tou Inulate Thermal Protection, jestli to je tím, tak je to teda pěkně na prd, teda ne, že ne, jo. Je tam takhle vajíčko. Víš, já si možná Maky myslím? Že jsme si měli pořídit ten lepší skafandr? Jo. Já jsem vlastně ještě před videem Maky říkal, hele, uděláme si ještě lepší skafandry a Maky, zbytečný. A pak, takhle to dopadá. No co? No, jako ne, že ne, ale já dostávám Maky už hity, jo. Jezuse, já taky už. To jako není moc dobrý. Sice jako malý hity dostávám, ale jo, není to moc dobrý teda. No to je, jak je to právě udělaný právě z těch, no, Galactic Craft Planets. Ono, jak je to prostě udělaný z těch víc modů, tak najednou ti to prostě hodí, že no, potřebuješ. Tak se ještě to... vrátíme domů a uděláme si ho? To už asi teďko, asi Maky moc nemá smysl. Já bych spíš radši rychle udělal nějakou základnu. Dobře. Já ti to tady vykopu. Dobře. Kam, musíš na druhou stranu, Maky. Jo. Já to tady vykopu pomalu a... Můžeš začít stavět teda takový ty věci na to, aby jsme si teda mohli udělat teda kyslík a všechno. Dobře, už jdu na to. Jako zatím dostáváme hity po půl srdíčkách, takže je to zatím v pohodě, ale ten Slowness teda je docela dost na prd, jak máš Slowness 3, to je teda hodně na prd. Ty máš ty skla u sebe? Jo, vyhodím tě. Raz, dva, tři, čtyři. Tady. Ok. No ještě tak můžeš stavět ještě třeba z tohohle marzovýho kamene. Jo, to já pak si zase upravím. Nebudu to asi dělat moc velký. Moc ne, no. Protože stejně bychom potřebovali ještě na tom i další. No, počkej, ty máš dva? Jo. Ty z metku? No není fér tohle. Jo. Jinak měsíční buginu si potom tady někam teda dáme. Solární panely tady asi někam dám. Dobře. Asi někam do rohu. Tady hele, raz. Začí jeden, viď? Jo. Dobře, jeden solární panel. A můžeš to tady začít nějak dělat. Už jsme to teda s Vendou upravili. Trošku jsme to zase ještě rozšířili, protože stále nám to nefungovalo a teď už by to teoreticky mělo fungovat. Jo, už to je v pohodě. Sem se to teda ještě pořádně jako nedoplňuje, protože toho ještě málo, ale mělo by to fungovat. Ano. Sakra.
Tady. Jo, ještě tady to nemám propojený. No, to máš ty bílý. Jo, jo, mám. Běž do hajzlu. Tak tam nelez ty! Já ho zabiju a nechci nějakého červa podělanýho. Dobře. Jmena nechci červa, okej. Okay. Už je po něm. A víš to, že oni pak i zabijí ty monstra? A zabil si zrovna mýho. Ne, modrýho jsem měl já. Ne, ty jsi měl červený. Ty máš červený nebo zelenýho? Teda, žlutýho. To je zelený. Žlutej. Zelený. Ne. Zelený. No, si říkej, bylo to zelený vajíčko, je to zelený. No, takže tohle by teda mělo fungovat, ale furt jsme nevyřešili, jo a trošku to furt nestíhám, furt jsme pořádně nevyřešili, a mám pomalou myš, co se týče toho s těma skafandrama, Vendo. Jaký naprtno. Já koukám teďko na ten vylepšený. No. Co ono to tam přesně jakoby je, jakoby se zpřímat, no je to jako na radiaci. No. No a jakoby nic jako extra, žádný rozdíl by v tom nemělo být, nevím. Oproti tomu, co jako máme už. Jo. Jo, má jinou barvu. Okej, okay, já tady dělám už tak čestku, kde by si chtěl. Jo. A nevím, no je to taky zvláštní, ale bohužel teďka už zase začíná noc, tedy je to nějaký krátký, jak přijde ten den. A no, co tak jako jsou se, už mám se slounest. Jo, já taky. Na měsíc, na Marsu je 20 minut, každý day night cykl. Takže 10 minut den, 10 minut noc. Jo. Okej, okay, no, blbý je ten slowness, ten je prostě naprd, jak se vám ještě přiblíží ta kamera. A bohužel teďka jako v noci nic dělat nemůžeme, břeh, tady je fakt mega hodně. Jo. Takže asi budeme muset počkat do rána. Asi budeme muset, a pak když tak může být nějaký teda dungeon, nebo jo, můžeme to trošku prozkoumat. Už máme hezky ráno, takže Vendo, jdem se koknout. Půjdeme pěšo, nebo těma zkusíme ty buginy, nebo já bych chtěl zkusit tu buginu. Jo. A já teda nevím, jak ona se přesně má pokládat, teda doufám, že to to bude asi muset se dávat na tyhle ty černý, takže koukám jenom, doufám, že nám to nezničí ty creepři. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, tak. Bum. A tady z tohohle už to takhle můžeš dát, už můžeš do toho hezky naskočit. Jinak samozřejmě dej si maky waypoint tady, jo? Jo, počkej chvilku, hned si ho dám. Domov, jsem si napsal. Safe. Já mám dom. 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 No a vlastně teďko dobrý. Už můžeme jakoby objevovat tady na Marsu jenom nějaký nějaký ty dungeony. No. A jsem to celkem jako zvědavej teda, abych se přiznal. Jako jestli, jak hlavně zaprvé, jak ten dungeon vypadá, já třeba vůbec nevím, jak ten dungeon vypadá, jestli to bude vypadat stejně jako na měsíci. No. Nebo jinak. To asi uvidíme. Tak jdem. Jo, jdem na to. Ježišmarja, s tím se zase blbě bude pěkně debilně ovládat. A tak je to furt rychlejší, než kdyby si chodila furt. Jo, to jo. Je teda spíš na prd. Jo. Když si to oddálíš, je to mnohem lepší. Jo, jo, to jo. Ježišmarja, pozor, tady máme nějaký docela jako krátery teda. A jo. Jako pozor na to, já bych asi spíš jel tady tudy někde. Počkej, jak to já se musím otočit. Ježišmere, ono se to otáčí i ve vzduchu. Ne. Okej. Ale jo, je to možná příjemnější, že furt musíte jakoby mačkat ten space. To je možná příjemný. A já si zkusím vykopat tady ven do tohle, jestli to bude furt meteorit nebo něco jiného. Jak se to shiftem? Dobře, vykopej to. Já tady zkusím vykopat nějakou jinou věc, protože já koukám, že tady dokonce máme asi nějaký rudy. Mhm. Jaký modrý, když si to všimneš, je to takový. Je to úplně to stejný. Jo? Jo, jo. Jel jsi furt rovně? Jo. Počkej, já nevím, já kam chceš. Vidím. Jo, vidíš tady ty modrý věci? Já jsem si jich všimla. Počkej, tady to třeba, aha, to je led? To je led? Je, voda! Hele. Mm. No vidíš. A pak, že na Marsu není voda, co? A tady máš modrý vajíčko. Fuj.
Ale teda zajímavý, jak tady jsou vlastně udělaný úplně tady ty krátery, nebo prostě není to klasická džuzna, jako to bylo na tom měsíci, ale že tady jsou úplně jakože hory. Jako jo, no. Nevím, no. Je to docela zajímavý teda, abych se přiznal. Ale jinak... myslím si, že tady jako taky nic moc nebude. Já jsem si teď komentář musel teda vyměnit kyslíkový bomby, protože už jsem měl jednu úplně totálně vyšťavenou a druhou už jsem měl z poloviny. Oh. Tak jsem si je teď vyměnil, ještě jsem je měl v baťohu. Jakoby, no tak aspoň, že už je máš na rozdíl od toho, že předtím se neměl. Jak neměl? No na tom měsíci, že jsi si je nebral sebou. Vzal. Minule si je neměl. Měl maky a měl dvoje. No jo. Dvoje, ale ty jsi pak, jak jsme šli poprvé na toho bose, tak jsi měl doma. No, tu jsem nepotřeboval, to bylo, když už jsme šli jako, takhle, no, chápu tě, ale to jsem nepotřeboval. A zatím teda jako, nic moc, ale tamhle něco je. Zatím jako žádná džuzna nic, no, nevím ale jako. Ale tamhle něco, to je asi zlato bych řekla v nějakým červeném bloku. Ukáž. Oh, vidíš to? Hej, tamhle no, vidím to, ale to... Počká, tam jdu. Dobře. A teďka bych se... Škoda, že se ti to nerozbouralo. Jaký škoda? Ale to nebude zlato. Ne. Co to je? Počkej, vyskočím tam nějak. Dobrý, ne, pojď sem. To je iron? Aha. Tak vypadá to takhle z dálky jako gold. A tady jsem teďko v kejvce. Je znamená tady kejvka, hele. Tady jsou nějaký nový věci, nechceš jít sem. Takže tam mám jít, jo. Dobře. A teďka se to rozboří, tak ne, škoda. Proč? Zase jsou tam monstra. Hele, máme tady teda, to je tin orečko, tady koukám, ale tady je něco novýho. Dash or se to jmenuje. Vidíš to? Já koukám na to. Jako zajímavý. Vůbec nevím, co to je. To budeme asi ještě zjišťovat doma. Kopr. Máš něco červený. Kopr, no. To známe. Jo, tady máme taky ten dash ore. Jo. Tak můžeme to vzít, jako nevím, k čemu to je, jo. A má to zajímavou strukturu, nebo ikonku to má zajímavou. To jo. Jako... Tady máme tin, zase dash, iron. Jako, musím říct, že se mi strašně blbě tady kouká. Že mě to je možná taky, no. Horší než v tom měsíci. Hele, myslím si, že tady asi nic moc nenajdem. Nebo aspoň mi to teda tak přijde. Hele, vibranium. Oho. Takže já asi půjdu nahoru. A nevím, jestli to vytěžím. A mám tady monstra. Bum. Já mám zase vajco. Protože mi tam píše, že pickaxem to nevytěžím. No a tím drillem? No to právě používám. Já si myslím, že to zničím. Tak když tak nech, nebo já nevím. Ne, já to zkusím, ale myslím si, že to zničím, ale nevadí. Když tak připravíš si port pak? Na tebe? Jako mám já na tebe, nebo ty ke mně? Já k tobě. Dobře. Můžeš? Ne, mám to. Můžeš. Nevím, co se mě teďko stalo, ale najednou jsem dostal strašný hit. Jo. 4 asi srdíčka mi to sebralo, nevím proč. Aha. Divný, čuč, tohle to bylo. Jo, zajímavý. Zajímavé to je. No nic. Vezmem si ty a pojedem jinam. Asi jo. Ještě se musím nějak otočit, jo. Tak najedem pozadu. Ne, dobře. No co? To je jak popředu, akorát to držíte obráceně. Jakoby jo. Ježiš, tak tohle je pěkně blbá cesta teďka. Já jdu v pohodě. Už je to lepší. Jedem furt tím stejným směrem, jak jsme jeli? No, prostě nějak po rovině nejlépe, kdybychom jeli, no. Tak to musím tady nejdřív vyjet nahoru. Nebo ty jeď někam, já pojedu někam a za chvilku, když tak
Když něco objevíme, se ozvem. Dobře. Ok, lidi, já si myslím, že to tady asi s Vendou ukončíme. Venda si šla někam, já jsem si šla někam a otevřu si tady slimáka. A ona by to bylo strašně... Vanda třeba. Ono by to bylo strašně nadlouho a za prvý... Jo, já nemám toho druhý slimeka. No, to je jedno. A nic jsem zatím během toho, co jsme tady hledali, jak jsem nic nenašla. Takže zkusíme do příštího dílu něco objevit, ale myslím si, že to pro dnešek bude dost. Víš, Vendo? Ano. A my se uvidíme u dalšího dílu a mějte se krásně a čus. Čus.